abych vás jménem zaměstnanců základní školy a jménem paní učitelky z mateřské školy, co by srdečně přivítala na dnešním odpolední u příležitosti svátku všech mamine. Přeji vám všem příjemnou zábavu, příjemné odpočinutí dnes v neděli. A co nás dnes čeká? V první části vystoupí naši nejmenší děti z mateřské školky, kdy paní učitelka Jitka Horáková s nimi nacvičila pěkné vystoupení. Dále vystoupí žáci základní školy, po nich vystoupí žákyně z kroužku příštích tanců pod vedením slečny Petry Kučerové a na závěr připravila slečna bakalářka Koutná prezentaci a vrátíme se spolu k podzimu, kdy vlastně proběhly hlavní oslavy z tého výročí od založení naší základní školy. Na konci potom bych vás pozvala, kdo budete mít zájem se podívat ještě na kroniky školy. Budeme mít k dispozici i tu úplně prvotní z roku 1912, ale z pochopitelných důvodů jsem se bála i vzít sem, protože se o ní bojíme, tak ty budou k dispozici potom po skončení nás ve škole. Takže já vám přeji všem příjemnou zábavu. A děti z mateřské školky už můžou jít na pódium. Těšíme se na vás. Víš, že máš dnes svátek, mami, já ti budu pěkně přát. Buď tu zdravá, šťastná s námi, maminko, mám tě moc rád. S tebou je mi stále hezky, stačí, že jsi na blízku. Umíš hnat moje stezky na louce i na písku. Nevadí ti moje slzy, dlaní mi je osušíš. Moc dobře vím, že tě mrzí, když své sliby poruší. Já se snažím, dívej, stále tě chci rozesmát. Své písně zase zpívej, bude se mi hezky spát. Thank you.
Thank you.
ruku, má náruč jako peřinku. Kdo se v ní jednou schová, schová, schová se příště znova. Stejně si vybral tatínek, nejhezčí ze všech maminek. Já bych jí dala cokoliv, jen ať jí nic nebolí. Až nebudu malinka, bude ze mě maminka. Budu mít pět ratolesti, nic neskazí moje štěstí. Večer děti uspínkám, každému dám bílou plinku. Až nebudu malinka, vyučím se na maminku. Na sledničku, pro moji matičku nazdarám. Pak tuhle kytičku přám a písničku mám je dám. Já jsem ti darem, přines celý svět, mám však v ruce jeden květ. Pro maminku útrsem pouzdík malý, aby se jí vždycky oči smály. Maminka, to je můj polštáře, po sladké spaní. Maminka, to je můj kolále, co někdy je spuštím řeklání. Je to můj medvídek, veselá chvátka, tíčka medu. Nezdob se, maminko, mi to víc nedovedu. Kdyby mi teď někdo řekl, třeba kamara, prodej mi tu svoji mámu, dám ti za ní hrát. Neprodám ji ani za nebe, nechám si já maminečku, je mám pro sebe. Bez mé milé maminky, nenařídím hodinky. Je pana má přesný čas, vodí všude vždycky včas. Smíšek, prostě smíšek, školka pro smíšky tu je, každý se v ní raduje. Já jsem smíšek.
na pezintu, vzpomínám si na mamintu. A to je líp, pohazení cítím a i když tu není. Pozdravila maminko, zlobím někdy trošinku, někdy taky trochu víc, nedělá si z toho nic. Mojí milou maminkou a ještě jednou hodinkou končíme vždy každý den. Večer si ani sen. Thank you.
Říká, že jsem cizí kluk, ale já jsem její Adána. Co to tady je za křik? Co se stalo? Maminka říká, že jsem cizí kluk. Proč ti říká, že jsi cizí kluk? Řekl jsem, že chci koláč. Čím by to tak asi mohlo být? Už vím, neřekl jsi kouzelné slovíčko. Co? Kouzelné slovíčko? Musím o tom popřemýšlet. O tom, proč maminka Adámka nechce, a tak všichni děti ví, na co nemají zapomínat, aby je jejich maminky chtěly. A teď už je na řadě Adélka, která nám přednese básničku a vystoupí společně s ní čtyři malé víly. Rozhovor Jaroslav Seifert. Kde bydlí víla? Asi v mechu. Celou noc tančí bez oddechu. A pak věneček si odstrojí a u stele si podchojí. A co má k jídlu? Místo kávy do hrníčku si sbírá strávy, švitivé rosné krupěje a ráno si je ohřeje. A to jí stačí? Stačí asi. Je živa jen z vůně, z krásy a na svůj usměvavý rep dá lupen růže, který slévá. A viděl jsi jenom všeru, větřík hrál jako na citeru. Myslel jsem, že někdo neznámý a lampa ve tmě zhasla mě. A byla hezká, jistě byla, je hezká každá, když je víla. A druhého dne jsem tam zdvih pár kvítečků už povadlí. Na závěr našeho krátkého programu se děti rozloučí malým tancem. Thank you.
vás zveme na zhlédnutí prezentace fotografií z nejvýznamnější události naší školy v letošním roce, kterou byla oslava z tého výročí založení školy. Mše pokračoval od obecního úřadu průvod a můžete si všimnout, že někteří byli i v dobových kostýmech. Přestřižena páska u nově zasazeného javoru a byla posvěcena škola. Tělocvičně mohli vidět obrázky dětí, práce dětí, ale také fotografie ze současných akcí školy a fotografie z historie školy. Ve druhé třídě v tom byly naopak vystaveny moderní pomůcky, které se nyní používají pro výuku. Ve třídě také byly promítány fotografie z akcí školy. Záběry z dopoledního zábavného programu v Zepkyně, kterým nás provázela kapela QB z Brna a moderátorka dopoledního programu byla paní Dagmar Procházková. Vystoupil zde také Louis Armstrong Revival a k vidění byla módní přehlídka dobových šatů a dobových klobouků. Thank you.
dopolední program pak zakončila taneční skupina s ukázkou kankánu. A zde už jsou obrázky z odpoledního programu, opět zde v kině, který si připravili žáci nebo bývalí žáci školy. Zde vidíte divadlo, školačka a Míška. Vystoupili také naši nejmenší z mateřské školy. Vystoupil kroužek břišních tanců. A vystoupila také Eva Grundová a Míša Dvořáková, které nám zahrály skladbu na klavír a flétnu. Odpolední program moderoval Láďa Rus. Zakončení slavnostního dne bylo v podvečer v kulturním domě, kde k poslechu a tanci hrál RP band. A vystoupila také taneční skupina s ukázkou flamenka pod vedením paní Zoubkové. Chtěli bychom poděkovat všem, kteří se na těchto oslavách podíleli, a protože to byl velmi významný den pro naši školu, tak také doufáme, že jste si ho s námi všichni náležitě užili. Děkuji. Thank you.
já děkuji děvčatům z kroužku příštích tanců a to už je pro dnešek opravdu všechno, takže já vám děkuji všem za pozornost. Všem dětem děkujeme, že nám zpříjemnili nedělní odpoledne a vy, co máte zájem, můžete přijít do školy se podívat na kroniky. Takže za rok nashledanou.